Teď žalku lidi, já jsem zpět, tady je druhý video, jako z Primabáry. A to, my jsme tady dělali soutěž, Primabára. A ona se to asi vyplo, tak bude další to, teď bude další jakoby pokračování tohle. Ale já nevím, kdy se skončili, takže jestli jste jako skončil někde tam. No, tak jako my jsme hráli soutěž. A kdo vybuchne jako víc tu raketu. Jo, tak já jsem chtěl sem, jestli jste to viděli. Tak a ona teď jde taky odbuchovat. Jdem takhle počkejme, nejdřív až to odpálí. Tak, první ocet. A moje rodiče jsou tady. Jo, jsou. Tak to rychle uklidíme. A počkáme, jestli odejdou. Dělej, pojď to naházet všechno sem. Jo, všechno. Co jsi udělala? Jestli ty něco koupěj, nebo ne? Ne. Ale mohl bys si sežrat všechno. Jako party. A teď je koupili Coca-Colu. Party games. A co, můžeš chodit na máminy notebook? Jo. Tak si tam dej odběr. Ale si mě to vůbec vyhledat. Ne, nemusíš, běž na svůj Facebook. A to, na tom Facebooku si normálně, jak to jmenuje? Normálně běž na svůj Facebook, tam budeš mít kolonku třeba mě, jak si píšem spolu. No a tam bude, jak to je poslaný, jako. Jsi posílala video? Jak ty jsi mě posílala. No, tak ono to tam bude, tak prostě ty na to klikneš a půjdeš na YouTube. Dělej, běž to připravit. No? No vlastně, aha. Tak půjdeš na Skype. Tak se připojíš na Bahrain. Dělej, už jsou pryč. Tak to pošlu tobě na Facebooku. Tak bača. A Baru, musíš si dát svůj úhel. Co? Musíš si dát svůj úhel. Takže se ho také vypne. Dala jsi tam už nějaký video? Jo, jsem tam dala jedno další. Jaký? Parkour, Tak jo. Prohraje. Pozor, děda tam. No, ne. Ať vám asi někdo najde. Baču, můj máma, dělej, schovej se. Jo! Vy debile. No a co kdyby přišla? Tak ty bys mi nevěřil, tak bys to asi nestihla. Nepočkej, když už tam dáváš jedlo vsadu, tak jdu. Ale to je korek.
Já jsem mu dával na ten ocet. Ty jsi s tím hejbala. A když jsem nějaký tak to na tom octu nebyl. No to bylo! Ty jsi to s tím hejbala. Já jsem mu dal na ten ocet. A to jen dobře. Najdi ho. Jo ty! No to byl prostě, ty jsi s tím nehejbala. Já ho sebral a dal jsem ho na ten ocet. Tam není, když jsem ho asi dal na ten ocet. A když já jsem přišel, tak tam nebyl. No to teda byl. Byl a ty jsi schodila. Co za... Není tady? Tak hledej a nečum. Tam přišel, tak tam žádný na tom No to teda byl, ty pěkně Když se koukni kecáš. třeba do kartes, tak koukni. Ne, tam není. Ty jsi prostě s tím nějak hejbla a spadl. Tady pojď hledat. Byl na tom osu a ten os byl tamhle, jak svítí to světlo. Tady je ty slepoto jedna. Tak co? Byl na tom osu nebo nebyl? Byl. Jo, Baru, a budeme natáčet sobotní výzvy. Co? Budeme natáčet sobotní výzvy. Každou sobotu. Jakože musí... This is Jesus. Dívej se asi. Jo? A ty jsi to dal já jsem to měla. Ne, úplně normálně, vymlouváš se. Úplně stejný to je. Úplně až z toho kouř jde. A já teď nevím, kde to bylo. Co bylo? Ta petka. Tady je. Byla tady. Tady stála. A teď kde je? To já nevím. Ty jsi s ním hejba. Máš ho? Ne. Tam asi nebude, když vystřelilo to, ne? Dávám to odsekne. A už to nebude. Protože to je plýtvání octu. Tady ten korek. Tamhle je, víš jo? Tak na kamerku. Co? Na kamerku. A Čau. končí to. Ne, ježiši, dej si kameru na sebe a ukončí to, ne? Jo. Ty ne. Takže doufám, že se vám video líbilo a jestli budete chtít další, tak dejte like a čau.